Přichází Miss Earth 2025 Natálie Puškinová, která je úřadující světová vítězka této soutěže. Miss International Czech Republic 2025 Simona Procházková, která na světové soutěži Miss International získala titul Miss Elegance. Miss Supranational Czech Republic 2025 Karolína Gorilová, která poletí v červenci reprezentovat na světovou soutěž do Polska. Miss Grand International Czech Republic 2025 Markéta Merviková, která se ve světě umístila jako 5. vicemiss. Miss Czech Republic 2025 Linda Górecká. Českou republiku bude v srpnu a v září reprezentovat na nadcházející 73. Miss World ve Vietnamu. Dámy a pánové, vážená poroto, milí hosté, dnešní večer je pro mě velice emotivní. Nejenom z toho důvodu, že předávám korunku Miss Czech Republic, ale zároveň si uvědomuji, kolik krásných chvil jsem během svého králujícího roku prožila. Spoustu nových zkušeností a poznala jsem úžasné lidi a hlavně jsem začala věřit více sama sobě. Ta Linda, která tady před rokem stála, by si ani ve snu nedokázala představit, jaké krásné věci jí čekají. A proto to největší poděkování patří naší paní ředitelce Taťáně Makarenko. Táni, děkuji vám, že jste si mě vybrala jako vítězku pro rok 2025 a že jste ve mě věřila od samého začátku. Ani nevím, jak vám mám opravdu poděkovat, protože jste byla taková moje druhá maminka, když ta moje byla stovky kilometrů daleko. Patří vám opravdu můj obdiv a já děkuji za to, že jsem vás mohla poznat. Dále bych chtěla poděkovat celému týmu Miss Czech Republic, jelikož to není jenom organizace, ale je to jedna velká rodina. A to bych konkrétně chtěla poděkovat hlavně ženě, která se jmenuje Petra Beníšková. Peti, doufám, že mě slyšíš, protože bych ti chtěla poděkovat za tvou veškerou podporu, za to, jak jsi při mě stála, jak jsi mě podporovala a byla taková moje starší, menší ségra. Další poděkování patří mým nejbližším, mému partnerovi a mé úžasné celé rodině. A to hlavně mým skvělým rodičům, kteří... Já ani upřímně nemám slov, protože se nechci hned rozbrečet. Ale tati, mami, jen díky vám tady dneska stojím, protože jste mě vychovali s tou největší láskou. Opravdu vám děkuji za život, který jste mi dali, protože bych každému přála tak skvělou rodinu, jako mám já. Chtěla bych poslat jeden takový pozdrav někomu, kdo už tady se mezi námi není, a to je moje babička, která se mého vítězství nedožila, ale věřím, že na mě každým dnem dává pozor a je na mě moc hrdá. A teď už mi nezbývá nic jiného, než vám divákům popřát příjemnou zábavu, finalistkám hlavně, ať si dnešní večer užijou naplno, protože na dnešní moment budou vzpomínat úplně celý život. A korunku odevzdávám s obrovskou hrdostí, pokorou a vděčností. A nové finalistce, vítězce přeji hlavně, ať si svůj králující rok užije stejně naplno, jako jsem se užila já. Děkuji vám.